vašemu týmu, ať se moc daří. A pojďme se teda na ty závody jako takové podívat. Na kterou část disciplíny Work It Equitation se nyní podíváme? Tak my bychom vám rádi představili takovou třetí část, kterou hodnotíme a jezdíme, která je taková nejatraktivnější pro diváky, což je test rychlosti. A poprosíme Láďu Kubáta se svým valachem Mr. 4, aby nám tady představil svoji spanilou jízdu. A my musíme někam stranou teda, asi se přesunout. Naveďte mě pro jistotu se uklidíme. Pojďme se uklidit. Bude to teda rychlá jízda. Tady se musí zaměřit pak rozhodčí na co? To možná teda dotaz na Babetku, děkuji. Tohle je vlastně pro rozhodčí. Ano, tady jsme v bezpečí. Tohle je pro rozhodčí úplně nejjednodušší, protože rozhodčí vlastně pouze stopuje čas a kouká, jestli jezdec něco neschodil. A tady si vlastně opravdu rozhodčí odpočine. U toho můžeme když tak popsat i některé z těch překážek. Tamhle jsem viděl zvoneček. Zvoneček, teď se projíždí překážka, která se jmenuje trojlístek. Hezký. A budeme pokračovat na překážku branka, kterou jste si sám vyzkoušel. To znám dobře. To znáte. Jinak Láďovi bych řekla, že je teda, co se týče odění, tak je ve španělském stylu. Má sedlo španělské vaquero a i během závodu jezdí vlastně sladěn i včetně hudby do španělské hudby. To je jediné, co divákovi teďka televize Nova chybí, to je ta hudba. Jinak ale i rozhodčí vlastně hodnotí celkový dojem, jsme se bavili, to znamená hudba, kostým a pak samozřejmě všechno dohromady, ten samotný závod. Přesně tak. Jinak při těch rychlostních disciplínách, to je právě pěkný na tom Working Equitation, že je dovoleno fandit, naopak jsme rádi, když tribuny burácí, dá se fandit jako na hokej, nemusí tady být ticho, jako u ostatních jezdeckých disciplínách, takže to je to pro ty diváky ten adrenalin, to, že můžou fandit a jde vidět ten měřený čas a můžou si vybrat svého favorita, komu budou fandit. A těm koním to tady nevadí, to je v pořádku, je to součástí bontonu této soutěže, může se tedy takhle fandit na hlas, jako na hokej třeba? Určitě budeme rádi, když někteří diváci se přijdou podívat na nějaké závody a pomůžou tady podpořit jezdce a budou fandit, opravdu je všechno dovoleno, bubny, cokoliv, opravdu jako na hokej. Tak tohle je Working Equitation, Šárko, Babetko, já vám moc krát děkuju. Kamera se drží samozřejmě těch největších hrdinů, co jsou koně v tomto případě. A my se pomalu loučíme z Královického dvora u Slaného. Velký zážitek pro mě, doufám, že i pro diváky. A někdy, ať už z koňského hřbetu, anebo kdekoliv jinde, opět na viděnou. Hezké dobré ráno.